Na začátku roku 2025 jsem slíbila, že budu mít tady v České republice nový koncept networking. A už je ten čas vám to říct. Na začátku dubna 2025 budu mít právě tuto akce, která se bude jmenovat Úsvět jinak. Co ten koncept je jiný než ostatní networking akce? Jestli jste podnikatel nebo majitel firmy a chodíte na nějaký networking akce, abyste získali nové příležitosti jakoby spolupráci s dalšíma businessmeny nebo businesswomen, tak většina z času sedíte na židli, která není komfortní. Další věc, budete muset poslouchat celou dobu, občas ty řečníky jsou jakoby zajímaví, občas jsou nudní. A já jsem takhle jako podnikatelka jsem chodila, mám ráda chodit na networking akce, ale jsem si říkala, něco tady chybí. Hlavně chybí relax. Já jsem majitelka firmy, která pořád jsem jako ve stresu nebo pořád jako něco řeším a jak si mít občas ty networking jako relax, aby jsem se cítila jako doma. Tak jsme si vymysleli tady z dvě osobnosti, které se mnou ten koncept budou spolupracovat. První osobnosti, který znáte, pan Petr Vojnar, který znáte z TV, je to moderátor, taky je to herec a dělá spoustu věcí ohledně komunikační styly pro majitele firmy. Další osobnost je paní Simona, je to psycholožka, která bude vás učit, jak zvládnout stres, co všechny ty majitele firmy a podnikatele většina času mají. Já budu mluvit ohledně sociální sítě a mindshifting a jak zvládnout energie a sebevědomí. A budeme mít taky moc networking mezi sebou, ale taky networking jako lidský. Uvidíte, ten koncept budete mít rádi a hlavně, když přijdete na naše akce, nemusíte přijít v saku, nemusíte být jakoby formální, je to spíš neformální a budeme moct sedět v nějaký obýváku, ne obýváku u mě doma, ale ten prostor, co jsem našla v Praze, je to úžasný, je to barevný, budete se cítit relax. A ke konci, představte si, budeme tančit, ano. Když to říkáme lidem, tak se začnou spát, ale se na to těší, protože chci mít živou hudbu, aby jsme relaxovali. Já si říkám, že každý majitel firmy zaslouží si, aby taky měl nějaký relax v životě. Takže na vás moc se těším. Chci po vás, abyste mi říkali, ano, mám zájem více informace o této akci. Já vám pošlu přesný datum, přesný, jakoby, kde to bude, a taky jakým způsobem, abyste se registrovali. Mám dvě typy registrace. Jeden typ je VIP a jeden typ je obyčejný. Já vám to vysvětlím, jaký je ten rozdíl. Se moc těším, určitě přijďte, protože tam je limitovaný právě seznam, já si myslím 50-60 lidí maximálně. Tak se těším na vás, ahoj.